Za 2 dny jsem zvládla 11 epizod 7. série Prolhaných krásek a teď jsem u 12. A absolutně nemůžu přestat, prostě jsem u toho třeba 6 hodin denně, nemůžu přestat koukat, protože je to prostě absolutně dokonalý prostě. Ten seriál sleduju strašně dlouho už, protože se, vlastně já jsem začala sledovat kvůli Arie, jako kdyby Lucy Hale, a od té doby nějak nemůžu přestat koukat, takže. Jinak, dnešní den bude celý z vašich přání, takže jsem tam tady něco plácnu, ale jinak to bude celý den spojený z vašich přání, co jste mi psali na Instagram, že byste chtěli v dnešním vlogu vidět, takže vám to tady dneska ukážu a teď jdu dokoukat 12. díl Prolhaných krásek a pak se vám ozvu. I'd love to wear something new. I would be thrilled if you wore one of my dresses. Absolutely. This is a 45. První z části, a to docela fakt hodně žádaná část, je, že jste chtěli vidět moje spinnery. A jelikož teda tady mám všechny, nebo ještě má jeden speciální přijít, je to vlastně svítící spinner s reprákem, tak stejně jsem se rozhodla to udělat, protože doví, kdy přijde, a až přijde, tak bych vám ho natočila zvlášť. Ale mám tady teda 5 spinnerů a z toho jsem si kupovala 2 a 3 jsem dostala. Tohle tam byl můj úplně první, to vlastně takovýhle tmavě modrý, žádný z těch spinnerů není originál, jo, takže, no, nevím, co k tomu říct, prostě to není originál, to je tady teda z hračkárny, ten jsem dostala od jedné z faninek, vlastně byly to 2 holčiny a jo, můžete vidět, že už je teda docela dost omlácený, protože já je fakt hodně jako používám. Pak tenhle jsem teda můj první, ten prostě od Vietnamce a tyhle ty 2 jsem dostala, ty typy, že jsou taky zhruba tak nějak od Vietnamce, protože originály se točej i ty vlastně tělízka, já nevím, jak se tomu říká, tadyhle to černý vevnitř a tohle se teda netočí, takže typu, že to bude taky někdy od Vietnamce. A tenhle ten je můj nejoblíbenější úplně. Ten jsem si teda koupila taky od Vietnamce, ale ten stál teda fakt jako hodně, skoro jako originál. A za prvý, vůbec nedělá hluk a za druhý, musela jsem ho mít, protože je růžový. A má ho mama. Tenhle spinner má mama, akorát ona má originál, ale je to prostě tenhle. Takže když jsem ho viděla, tak jsem ho musela mít a jep. Prostě, ten mám nejradši ze všech. Ten se mi strašně líbí a taky se mi nejlíp používá, takový lehoučkej i. A jinak teda takhle. Takže to jsou moje spinnery. Teď už víte, jaký mám. A až mi teda přijde další spinner, ten svítící s reprákem, tak vám ho natočím, ukážu vám vlastně, jak funguje zvuk a jak to svítí a tak. Takže to ještě uvidíte v dalších vlozích. Oh, alright. Třetí, pacha na to, čtvrtý, oh damn, to je ten pátý, oh damn, tomu se říká spinner sandwich, nebo spíš hamburger takovej, no. Právě přijeli jste z obchodu, co jste mohli vidět, a přišly mi dneska tyhle ty desky, které jsem vám prostě musela ukázat. Jsou úplně strašně nádherný. Ty mi teda přišly, no a dneska jsem si koupila, jak jste mohli vidět teda v záběrech, tak tam měly tyhle ty úžasný pitíčka Tross, takže jsem si jedno koupila, že vám ho tady otevřu a ukážu vám, co v nich je. A pak jsem si koupila v jednom obchodě, což určitě víte, že jsem měla ráda Twilight Saga, tak z dílu vlastně Eclipse, zatmění. Tohleto, on je to vlastně jako kdyby na tušky, asi je takový plechový. A je na tom Bella. A
Já jsem na tom ujížděla kdysi, takže prostě jsem to musela koupit, když jsem to viděla. To je něco, jako kdybych si třeba za 3 roky koupila něco svýho, tak tohle to prostě. Na tom jsem ujížděla dřív, takže to jsem musela mít. Ale teď vám ukážu tohle, je to roztomilý. Kdybych to teda jednou rukou nezvládla, tak jsem se teďka otevřela. A... Je tady takováhle magnetka, na kterým je teda takový ten třpitka. A pak je tady takovýhle pucle, tady je teda obrázek, jak to vypadá. A takhle je takový maličkatý pěnový pucle, takový jakože z pěny. A bylo to teda v tadyhle s tom úžasným pitíčku, jinak to pití vevnitř je hnusný, jako jo. To teda musím říct. Jak jsem říkala, udělám to, co budete chtít dneska. Pro vás. A je 32 stupňů a vy jste mě vyhnali ven. A ještě ke všemu na trampolínu. Ale OK. A tak teda v této části půjde o to, že vás naučím salto. Samozřejmě ode mě nemůžete čekat žádný zázraky, protože salto se dá učit jenom tak, že zkusíte to salto. A salto dopředu to je v pohodě, to se můžete učit na kolena a tak, ale to salto dozadu, tady je problém toho, že se prostě všichni bojí vždycky dozadu. Že se prostě bojí, že se něco udělají a to, v čemž já prostě vám věřím, protože já jsem se bála taky. A salto mi trvalo hrozně dlouho dozadu se naučit, protože jsem se bála dozadu, ale no nemám na to žádný triky, cviky, nic extra, tak doufám, že vám aspoň v něčem pomůžu a když ne, tak se na to omlouvám, ale víte co, jdeme na to. Nevím, čím jiným začít, abyste se naučili zabalit salto, takže začínám kotoulem. Pokud je tady někdo, kdo kotoul vůbec neumí, tak ať se radši na to salto neopovažuje, protože by si mohl hodně ublížit. A zkoušejte vlastně vysoký kotouly, zkoušejte ze stojky kotoul, zkoušejte všechno možné, prostě abyste se dostali do nějaký vejšky a tak. A pak zkoušejte vlastně zabalit, skočit na záda a z toho se zvednout. Tohle to věc dělám hrozně ráda a myslím si, že zrovna tam mi pomohla v saltě. Ale na salto neexistují žádný prostě věci. Musíte zkoušet vlastně skákat na zadek a zkoušet čím vejš se dostat. Pak se vám prostě jednou povede na ty nohy a od té doby už to budete dělat automaticky, takže zkoušet na zadek, zkoušet na nohy a jednou to prostě zvládnete. Takže opět začneme kotoulem. Z kotoulu by se nám mělo vyhrabat to, že bychom potom zase skákali na záda. Ale tentokrát budete skákat na záda dozadu a rukama se opřete vlastně jako kdyby do stojky a prostě se z toho zvednete. No a potom nejdůležitější věc, bez rukou. Zvládat to bez rukou, protože to je jediná věc, která vám pomůže prostě furt nestrkat všude ruce. No a tady už pak není vlastně nic jinýho, než umět přemet, neboli vlastně flika. Prostě flika musíte umět a pokud to neumíte, tak se běžte podívat do pravýho rohu a tam máte na toho flika návod. Postupně se zbavujeme rukou, takže flika na jedné ruce a flika bez rukou zkoušejte. Nevím, nedokážu vám to říct, ale prostě zkoušejte to bez rukou a je to jediný způsob, jak se naučit salto. Nebo běžte do salta rovnou, ale můžete si ublížit, takže být váma zkouším radši takovýhle začátky a nevím, jak vás to naučit, prostě je to taková věc, kterou musíte zvládat rovnou, no, tak nevím, ani si nepamatuju, jak jsem se to naučila já vůbec, nevím. Tohle teďka je moje příprava na flika na zemi, protože musím připravit ruce na to, že budou mít velkou zátěž, takže pokud někdo zkoušíte flika na zemi, tady máte tipy na to, co dělat. Za prvý přemet, za druhý stojky a za třetí zkoušet stojky takový zvláštní způsob. No,
taková, já vám to nevysvětlím, ale za chvilku vám ji ukážu. Tak se sundej. Jsem si právě zapíchla svoje brusle do ruky. Tak tohle to je ona. Tím připravíte ruce na zátěž. Takhle to vypadá, když si to rozmyslíte. Ok, zajímá vás, co cvičím právě teď, nebo na čem pracuju? Protože asi každý máme nějaký cvik, na kterým pracujeme, nebo bychom aspoň chtěli na něm pracovat a prostě na to nejde. Tak já teďka pracuju na výdrž ve stojce, což je vlastně zároveň i chození na rukách. Udělám 3 kroky a padám. Takže na tom pracuju. A taky na tom flikovi, což můžete vidět, ale je dobrý, že už teda se vlastně nebojím, protože dřív jsem se třeba 10 minut přemlouvala na to, abych ho fakt udělala, protože tady je riziko toho, že si prostě zlámu ruce, protože je to velký dopad na ty ruce a oni na to nejsou zvyklí, tak teď už trošičku zvyklí jsou, díky bohu. Tak teď už se teda nebojím, ale udělám 3 a končím, protože fakt ta zátěž na ty ruce nemůže být taková, no. A na trampolíně teďka nepracuju na ničem, protože je strašný vedro a jakmile udělám 3 a více skoku, tak už prostě umírám. Strašný vedro, takže na trampolínu teďka moc nechodím. Ale pracuju teda na ohybnosti v zádech. A teďka mám trošičku problém, protože jsem to možná trošičku přehnala a hrozně mě ty záda bolej. Jakože, jak to říct, prostě mám namoženou páteř, dá se říct, takže chci chvilku pauzu, takže to vám dneska asi nic z toho neukážu, ale v příštím vlogu bych mohla. No a rovnou bych vám v příštím vlogu mohla dát nějaký triky, rady na rozštěp a provaz, protože na ten se ptáte taky hodně. No já vám ukážu, jak na tom teďka jsem, ne moc dobře a strašně mě bolí nohy. Na to se připravte, že prostě čím víc to budete zkoušet, tím víc vás to bude bolet a mě to teďka bolí úplně hrozně moc, takže já si teďka dávám chviličku pauzu, proto jsem začala koukat na PLL, neboli prolhané krásky a celý, snad už 3 dny jsem nic nedělala, skoro. Tak jo, tak já vám jde teďka ukázat můj provaz a roštěp. Jdem na to. Tak jako takových 5 centiáků tady ještě mám. Au. Takže na tom ještě se bude pracovat a pro vás, no, na tom jsem hůř. No. Nic moc. Au. Jak říkám, já mám teďka namožený nohy, takže to bolí ještě dvojnásobně tolik. Docela věc, která mě překvapila, která vás zajímá. Hele, přestaňte mě tady upozorňovat. A tak jsou moje čoukry a nevěděla jsem, že je to tak populární. Ale dobře, ukážu vám svoje čoukry, svoji sbírku. Takže mám tady tyhle cty. Tahle ten růžovej a černý, ty jsou z New Yorku, jinak tyhle cty jsou všechny z Tallyvale. Tahle jsem dostala od faninky. Tahle jsem taky dostala od faninky, jsou tyhle dva jsou vyráběný. Tyhle dva tady jsou teda taky z Tallyvale, ten byl v té velké sadě a tahle ten byl kupovaný zvlášť, protože je to Teenin choker. A pak tady mám tuhle krabici, plnou vlastně celých chokerů. Tady mám všechny svoje černé chokery a tady mám takhle barevné chokery, strašně ráda nosím. No prostě k jakému oblečení se co hodí, tak to nosím. Plus teda ten ráda nosím k takovému formálnějšímu, když nechci, aby to bylo moc výrazný, ale prostě choukry strašně ráda nosím, takže musím mít vždycky každý den nějaký. A hrozně se mi líbí ten, to je takový barevný. Ty jsem teda dostala všechny takhle v sadě od faninek z jednoho balíčku. A pak tady mám tyhle černý, jsou to teda takový
obyčejný černý, kromě tadyhle z těch tří. Takže teď můžete vidět, že mám 4 úplně čistě obyčejný černý čoukry. Pak mám tady jeden s přívěskem Yang Yang, myslím, že tak nějak se tomu říká. Pak mám tady jeden takhle s perličkou a jeden, na kterým jsou takhle 3 kytičky. A všechny tyhle ty černý, kromě snad dvou, jsem taky dostala, takže vlastně mě tady takhle obdarováváte čoukrama, což je úplně úžasný, protože čoukry fakt miluju a prostě jsou to moje lásky, takže tak. Asi vám to bude připadat šílený, ale z dnešního 10. dílu, který jsem začala sledovat ráno, se vyklubal 20. poslední díl a jsem na konci PLL, bylo to úplně neočekávaný, prostě fakt mě to překvapilo a poslední epizoda úplně top a to je konec. Bude mi to chybět. I was looking online and your first class seats are bigger than our best.